Vítajte, milí priatelia, pri ďalšej časti podcastu Rómovia od A po Z. Moje pozvanie do štúdia prijal herec, moderátor a spevák Michal Žolták. Ahoj, vítaj v štúdiu. Ahoj Gary a díky za pozvání. Som rád, že si prijal moje pozvanie. Mnohí asi poznáte Michala, pretože je to známy moderátor, zároveň herec, ale aj spevák. Ty máš množstvo úspechov za sebou. Skús len tak povedať, čo všetko má za sebou. Účinkoval si v muzikáloch, máš za sebou aj nejakú hereckú kariéru, tak skús. Hrál jsem v muzikálech jako West Side Story, Pomáda, Hello Dolly, to bylo ještě za mých studentských let. Pak jsem hrál i v představení Dajory a Pale Marikli, to je taková romská pohádka. A momentálně se věnuju právě inscenacím s romskou tématikou a s týmem Ara Art vyvíjíme právě novou pohádku. A keď to bolo hrať v muzikáloch? Ako si sa tam vlastne vôbec dostal? No, já jsem nikdy nechtěl být muzikálovým hercem. Já jsem začal studovat na Mezinárodní konzervatoři Praha, kde jsem studoval moderování, ale po prvním roce studia už moji spolužáci to vzdali a tak jsem nemohl pokračovat dál ve studiu. A myslel jsem si, že opustím tu školu a nakonec pan doktor Emil Ščuka, ředitel Mezinárodní konzervatoře Praha, mi nabídnul, že můžu jít studovat muzikálové herectví. A pamatuju si, že o prázdninách jsem viděl svoje budoucí spolužáky, jak hrajou nějaké představení, teď už nevím, jaké to bylo. A řekl jsem, že je to hrozný nesmysl, že tohle bych nikdy dělat nechtěl. No a v září jsem byl jejich spolužák. A takhle jsem se k tomu dostal a postupně vlastně jsem začal brát ty role, které mi tam byly nabízeny vážněji. Až když to došlo do bodu, kdy jsem měl hrát Dannyho Zuka v Pomádě, tak celá ta zodpovědnost vlastně šla na mě společně s Denisou Veverkovou, která hrála Sandy. Tak já jsem to nechtěl zkazit. Tam byli všichni skvělí, moji spolužáci byli super herci, ale já jsem byl ten jako takovej, který to nebral vážně a oni měli hrozný strach, že jim zkazím celý představení. Tak jsem musel domů a dívat se na film Pomáda, protože já jsem to nikdy předtím neviděl. No a pak jsem stvárnil toho Dannyho Zuka. Takže si bol v podstate taký John Travolta? Áno. Ono, hrať v muzikáli je úplne niečo iné než bežný herec v divadle, pretože tam musíš byť pohybovo nadaný, ale zároveň musíš vedieť aj spievať. Bolo to náročné do začiatku? Ano, přiznám se, že ze začátku to bylo náročné, protože třeba jazzový tanec nebo balet, to pro mě byla úplná jiná jako dimenze, tak jsem se musel naučit nějaký základy toho baletu, který je velmi důležitý pro ostatní tance, vlastně to naučit držet tělo, tak jsem musel chodit na ty hodiny baletu, protahovat se a jazz a contemporary a tak dál. A pak jsem do toho zapojoval ten zpěv a abych to všechno vydržel, protože je to strašně fyzicky náročný, tak jsem doma utíkal kolem baráku a zpíval u toho, abych byl na tom fyzicky dobře. Okrem toho, že vlastne ty sa venuješ tomu herectvu, spevu, si aj muzikant a dnešná časť je vlastne o hudbe. Ako vnímaš ty ako hudobník vývoj rómskej hudby? Já si myslím, že v současné době je to tak, že hrajeme hodně moderní romskou hudbu. Jsou to skvělí zpěváci a hudebníci jako Ondrášek Gizman mladší, Lucie Bikárová, Tessie Ondíčová a další, Vanessa Horáková. Tak ty jsou teďkom v popředí té romské hudby, ale máme i fantastický cymbálový kapely Ivan Herák, Vilo Didiáš, Lálika Šarkézy, který je z Maďarska, ale je to Rom, že jo, a v naší kultuře je hodně jako zapsaný. Tak v současné době bych řekl, že je v popředí moderní romská hudba. Tá popová. Ano. Takže ta tradičná sa trošku nějak vytráca podle teba? Podle mého názoru ano, že když chcete vidět nebo teda slyšet romskou tradiční hudbu, tak si ji musíte umět najít. Protože není tak lehce dostupná jako ta moderní hudba. To je pravda. Takhle to myslím. A zmenil sa podľa teba vývoj
vývoj té hudby? Myslím si, že ano, že jsme taky ovlivněni už tou Amerikou a zkrátka tím světem, že každý z nás má nějakého svého vzora, který není už ale romský, který je prostě světově známý a podle něho tvoříme a dáváme to do romské hudby. To něco, co si vezmeme z nich. Takže takhle. Príklad Igor Kmeťo. Áno. Áno, ktorý čerpá z funkovej muziky. Áno, alebo napríklad Bobby Blaze. Áno. Hej, tiež veľmi známy, ktorý čerpá vlastne z iných žánrov. Ale predsa, keď si spomenieš, Michal, v detstve, akú hudbu ste počúvali doma, tvoji rodičia? Pan Ludva Gizman, Teplice, Milan Kroka, Zdeněk Lázok. A já musím říct, že já jsem nesmírně rád za to, že já dnes můžu říct, že Zdeněk Lázok i Milan Kroka jsou moji přátelé. Takže vlastně lidi, kteří pro mě... Já miluju Michaela Jacksona, jo? A kdybych dneska mohl říct, že Michael Jackson je můj kamarád, tak to by byl blázinec, jo? Ale v romské hudbě to tak mám. Takže tohle to se u nás doma poslouchalo a... Já třeba můj strejda je houslista, tak já znám i houslisty jako Boroš Lajoš, jo, Jároka, tak já jsem to taky poslouchal a mám k tomu hodně blízko, k té cymbálové muzice. Když to slyším, tak jako mladý kluk si neříkám, tohle to jako nechci poslouchat. Mě to strašně, jak když vidím ty primáše, jak hrajou, jak dokonale ovládají ty svoje nástroje, tak mají u mě neskutečný obdiv a strašně moc se mi ta hudba líbí. A kto je pre teba taký romský Michael Jackson? Romský Michael Jackson. To je těžký říct, jako já uznávám strašně moc jako romských hudebníků, ale tak Igor Kmeťo je fantastický muzikant, zpěvák, skladatel. Milan Kroka dokáže napsat takovou písničku, že budeš plakat ještě týden. Jo? Určitě ano, takže, ale souhlasím. umí i nádherný funky, super písničky, že roztancuje celý sál. Takže Milan Kroka je pro mě taky nesmírně skvělý muzikant a zpěvák. A z těch starších, kdo ještě, no? No, aby sme sa nerozprávali len o spevákoch, ale pre mňa napríklad taká rómska Ella Fitzgerald je, alebo bola Věra Bílá. Tak samozřejmě, tak zpěvačky jako je Věra Bílá, tak ta pro mě to je něco, kdy Věra Bílá je pro mě tajná zbraň. Protože když někdo řekne pust nějakou písničku na nějaký oslavě a nemůžu se trefit každému do gusta, pustím Věru Bílou a nestěžuje si nikdo. Ano. Protože Věra Bílá byla prostě, ta si stoupla k tomu mikrofonu, ta potřebovala jenom nádherný šaty, Kale za ní přesně věděli, co mají dělat, fantastický muzikanti a dohromady tvořili něco úžasného. Takže... Oni v podstate aj teraz v tom novom zoskupení a s novou speváčkou sú skvelí. Hej, sú skvelí, keď sami uznávajú, že ten hlas tej Viery Bílej tam skutočne chýba, ale Kale je proste jedinečná kapela, boli, aj sú, aj zostanú. Ano. Michal, ty si vravel, že si vyrástal v tej muzikánskej rodine. Ano. K čomu ťa viedli tvoji rodičia? Viedli ťa k hudbe? Můj tatínek byl vášnivý klavírista, který ale nikdy nechtěl vystupovat veřejně na klavír. On si chtěl nechávat svůj talent pro sebe. Aha. Takže hrál doma, ale měl rád kytaru a s tou bavil právě v různých hospodách a tak různě, když Romové se scházeli dřív za totalitního režimu, kdy já jsem tady ještě nebyl, tak z vyprávění právě vím, že se scházeli v různých krčmách a tak a bavili se tam a bavili se i s majoritou, takže tam nebyl ten problém, jo. Tak tam hráli na kytary, takže tatínek byl muzikant a říkal nám, že hudba je skvělá a pouštěl nám tyhle ty muzikanty, pak právě i maminky bratr Pavel, který hrál na housle, strejda František byl saxofonista, takže já jsem se té hudbě ani vlastně nemohl vyhnout. Takže celá rodina muzikanti? Maminka neumí zpívat, maminka nic, maminka 0 bodů v hudbě. To nevadí. To nevadí. Ale jinak jako všichni, no a bratři taky jako nehrajou. Můj bratr Vojtěch, tak ten měl rád tanec, tak jemu to šlo. A ty hráš na hudobný nástroj? Protože my sa poznáme dlho, ale nevím, že či hráš. Já nejsem trpělivý člověk, takže já jsem se učil na nástroje, jako je klavír, kytara, baskytara.
Ale nikdy jsem to nedotáhl do toho, abych mohl o sobě říct, že jsem kytarista, baskytarista nebo klavírista. Nejsem, ale musím říct, že teda baskytara, tak tam jsem to vzdal, protože tam se to hraje většinou teda po tónech a to na mě bylo moc. Ale na kytaru si zahraju, můžu se doprovodit. Klavír to už je těžší. Normálne 6-strunová, hej, gitara. Áno. Pretože je aj 12-strunová, Jo, aj ne, to je tak koncertná. 6, 6, áno. no. Áno, Takže na normální kytaru si zahraju. áno. Na klavír taky bych dokázal zahrát, kdybych se jako, tak tam je to od C do C, že jo, pak už ty akordy, to se dá Ano. chytit, jo, když chytíte C, tak v base o 3 tóny dolů, že teď jako dá se to, Ale nič od mě ty Beethovena prstíky asi by moc si nezahral. neposlouchají. Od Beethovena asi ne. Ne. Moje první skladba, kterou jsem se naučil, byla Bohemian Rhapsody od Queen, Wow. protože to se mi líbilo a já jsem to chtěl umět. Jo. A to je dosť ťažká skladba. Ano, a já na jsem chtěl tóny. Ano, a to ano. jsem strašně chtěl umět. Takže jsem vzal telefon, kde jsem si pustil video na YouTube, jak tam nějaký klavírní genius tam ukazuje, jak se to hraje. A já doma mám klavír, tak jsem si tomu hned sedl, dal jsem si sluchátka, aby jsem nerušil rodinu a zkoušel jsem to a pak jsem se to naučil. A pak jako teda teď už nějaký akordy teda znám, ale poskládat je tak, aby z toho byla nějaká písnička, je mnohem těžší. A tvoj otec bol tiež taký istý samouk ako ty? To já nevím. Ne, on měl bratra, který zemřel, když mu bylo 25 let, byl strejda Mirek. A on byl velmi, velmi dobrý muzikant. Už v té době, ale nešťastnou náhodou zemřel a on právě jako nějak s tátou taky si ukazovali nějaký ty věci, jak se to dělá různě a to, takže on jako tátu asi něco jako naučil, ale jinak táta nevím, jestli byl samouk nebo ne, já už nemám šanci se ho zeptat, takže to nezjistím už asi pravděpodobně, ale myslím si, že byl nějak jako v té muzikantské rodině tím ovlivněný a tak mu teda asi ho to někdo naučil, jako nějaký ty základy a pak třeba rozvíjel svůj talent sám, to nevím. Čo je u Rómov podľa teba, Michal, také typické rómske ohľadne hudby? A teraz myslím konkrétne hudobný nástroj. Čo je také typické rómske? Podľa teba? Housle. Husle. Ano. Housle a když zahraje Rom nebo Romka na housle, tak já v tom cítím vášeň, hrdost a neskutečnou duši a čistotu. Jak každý na tom trvá, aby ten muzikant a obzvlášť ten primář na ty housle, aby to hrál všechno čistě. A když budete sledovat obličej těch houslistů, tak tam vidíte to, co prožívá skrz tu hudbu. Takže pro mě to jsou housle, ale i kytara, jo, ta je taky důležitá. Jo, nebo skoro, já nechci říkat nějaký stereotypy, ale jako kromě mě asi každý Rom umí na kytaru. Jo, každý umí jako tak nějak na tu kytaru. Ale husle, pravda, ale husle sú krásne. nejvíc, no. Taká Barbora Botošová, jedinečná huslistka, jde do Berky Mrenica. No. Já jsem byl na koncertě Barbory Botošový a to bylo neskutečný. Jo, Vilody Diáš, ten taky. To je neskutečný, jako v ní Ivan Herák. Co všechno, hele, když si budeme povídat o takových muzikantech, to je jako kdybychom si povídali o fotbale a mluvili jsme Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, jo, ano, Neymar. Ano. Tak povídáme si o těch nejlepších. O tých najlepších, presne tak. U mňa ešte napríklad Michal saxofón. Kdo je jako Fred na to? No, vnímam tak jako v romskej jo, no jasně, ano. Saxofon, hej? To musím říct, že já mám hodně moc rád. Saxofon? Ano, fakt? Protože když je nějaká svatba, křtiny, jo, nebo nějaká sláva taková, která se oslavuje, tak pokaždý, když je na té oslavě saxofonista, tak ten jediný si z celé kapely neodpočine, toho budou otravovat furt. Protože když se začnou hrát čardáše, tak to jako... To vydrží Roma i 20 minut tancovat. Já jsem moderoval, jestli to můžu rychle říct. Určitě můžeš. Já jsem moderoval jeden festival v Ostravě a tam byla skupina Gypsy Mercedes, která má saxofonistu a hráli výborně. A tam ta zem byla taková, že tam byl prach, jako písek. A Roma, jak začali tancovat, tak se máme ztratili v té mlze. Což bylo skvělý a vtipný. Pak tam přišel právě Igor Kmeťo a ten to tam rozjel. Super. Michal, ty okrem toho, že ako sme už spomínali, čo všetko robíš,
si tiež muzikant. Vydali ste teraz nový videoklip. Ano. Môžeš nám niečo k tomu videoklipu povedať? Ano, tak originál této písně naspíval Nininho a ta písnička se jmenuje E Agora, což znamená portugalsky a co teď. A já jsem ji poprvé tu písničku slyšel, když ji zpíval Cristiano Ronaldo, právě s ním. Cristiano Ronaldo je můj oblíbený fotbalový hráč, já jsem fanoušek Realu Madrid. A když jsem to slyšel, tak jsem si říkal, to je skvělá písnička, to je super. A já jsem si ji pustil, když jsem jel v autě a z ničeho nic jsem zaspíval ten refren, který v té písničce je. Mi to tak jako vylezlo z ničeho nic z pusy. A říkám, to je dobrý, to je dobrý. Sám sobě jsem si řekl, že je to dobrý, to je dobré, ano. A tak jsem si řekl, že si to rychle nahraju na diktafon a že to dopíšu. A já chci vždycky, aby písnička měla nějaký příběh, aby něco vyjadřovala. Nějaký drive, ano. Ano. Tak jsem, tím, že to bylo takhle, jako že jsem chtěl, aby byl nějaký ten příběh, tak to bylo těžký pro mě napsat. Pro někoho by to třeba bylo jednoduchý a pro mě to nebylo jednoduchý, ale psal jsem to na etapy a poslední sloku, tu, kterou zpívá Nikolas, tak tu jsem naspíval cestou na Slovensko do Rimavské Soboty. Tak tam jsem to napsal a pak už jsem měl celkově tu skladbu hotovou a už jsme oslovili právě studio Jakuba Patkaně, můj velmi dobrý kamarád, tak jsme ho oslovili, že to u něho nahrajeme, hudbu dělal Láďa Cirok, tak ten tu taky super spolupracoval právě na tom i Milan Kroka, který tam dohrál kytaru a mnoho dalších lidí. A videoklip se natáčel kde? Na Vesteckém rybníku, ano. Kde jsme tam v té přírodě, pak se to natáčelo v Rajské zahradě na Praze 3, já jsem z Prahy 3, tak jsem nechtěl chodit nějak daleko. Takže jsem vybíral takové lokace, aby to bylo co nejvíc vlastně podobný tomu originálu. Že já jsem si říkal, to prostředí je takový na tu písničku, že si myslím, že i nám by se to hodilo a našel jsem ten Vestecký rybník. No a taky když on to zpívá portugalsky, tak jako foneticky, jak to zní, tak jsem si říkal, já bych chtěl, aby to bylo i romanes, jako tak, aby to končilo stejně A do romštiny si robil texty? Jo. Takže jsem to nějak jako napsal a teďkom plánuju pokračování té skladby. Protože ten můj kolega, ten Nikolas Čonka, tak ten tam byl se mnou právě jenom na jednu písničku. Ano. To nebylo jako, že budeme teďkom zpívat takhle, protože Nikolas je časově vytížený a taky má jiný styl hudby a přeju mu hodně štěstí v jeho hudbě. Je to vynikající zpěvák a on je právě taky jako muzikant, že umí hrát velmi dobře na klavír. A my si, milí priatelia, v tejto chvíli tento videoklip exkluzívne u nás v podcaste aj pustíme. Sarpretute kvardiklum, tu napenjal nici, asa haspremande, kama vaste salmiri, hudlom tut vaste star, penjom tuke, hoi miro ilo hinchatiro, soske kada tu kerjal, kami ben po bisterjal, miro ilo mange, la barja, somandaru. Saboro, te provas angrusi, camavas tu alelvera, acá nasum corcoro, vasos de mano de marel, sus que mangue cada querel, menajano, sus que cada tu querjal, camille po besterjal, miro ilo mangue la barja, so mandaru.
Te penes hoy mancames, palles de nashes. Najanes hoy leja, mange tu queres. Tu les pagueres, prokotora. Tak, milí priatelia, sledovali ste videoklip Michala Žoltáka. Verím, že tento videoklip sa vám páči a my ho v podstate zaradzujeme aj k nám do vysielania prvého národnostného rádia World Rádia. Tak budeme veľmi radi, ak nám zachováte svoju priazeň. Posledná otázka na teba, Michal. Kde vidíš ty vývoj romskej hudby do budoucna? Já doufám, že se dostane do mainstreamu, že budeme vysílaný všude, že se rozprostře přes celou Českou republiku, aby hrála romská hudba i v různých restauracích. To bych si třeba přál. Jo, aby romští umělci dostali více prostoru, protože ono celkově být umělec je velmi těžké v této zemi a pro nás je to ještě těžší. Takže bych byl rád, kdyby romští umělci dostali více prostoru. S týmto krásnym želaním sa lúči Michal Žolták, môj host, a lúčim sa aj ja. Nech sa vám darí a ďakujem, že ste nás sledovali. Všetko dobré. Dovidenia.